Počkat, dámy, neděste se. Víte, já jsem také princezna. Co, ty? Jo, princezna Vanilopka von Schmack. Z von Schmacku, z cukrkár. Určitě jste o nás slyšeli. Bylo by velice trapné, kdyby náhodou ne. A jaká princezna tedy jsi? Jaká? Máš kouzelné vlasy? Ne. Kouzelné ruce? Ne. Máš za kamarády zvířátka? Ne. Otrávili tě? Ne. Prokleli? Ne. Unesli nebo zotročili? Ne, jste v pohodě, holky. Mám zavolat Poldy? Pak si patrně ty nebohá uzavřela smlouvu s mořskou čarodějnicí a vyměnila svůj zvučný hlásek za pár lidských nohou. Ne. Dobrý bože, jsem snad blbá. Zažila spolibek z pravé lásky. Fuj, tajbl. Máš panovačného otce? Já nemám ani matku. My taky ne. A otázka za všechny prachy. Myslí si každý, že všechny tvé problémy z ničeho nic vyřešil urostlý mládenec? Jo, a co s tím všichni mají? Je to princezna! Kdo ti ušil šat? Nic podobné jsem jakživ neviděla. Jo, tyhle hadry. Tak ráda bych něco takového nosila. To já tež. Jsou to boží šaty. Já chci taky jedny, prosím. Hned zaúkoluju myšky. Tak tohle je láska. Sláva princezně Vanilopce, královně pohodlí. Ze všech věciček na celém širém světě bych nečekala, že jednou budu nosit, jak se tomu říká? O, ano, tričko. Já měla jsem sen, že krásné tričko má. No, počkat, co to dělá? Jen zpívá. Jo, ale začala hrát hudba a to světlo a viděli jste to taky, že jo? To se stane vždy, když princezna začne zpívat o svých snech. To je teda nějaký divný, mně se to totiž nestává. A nechceš to vyzkoušet? Co od života opravdu chceš? Zpívej o tom. Dobře, tak jo, uvidíme. To dám. Já chci volant, já chci volant, já potřebuju volant. Tudu, tudu, paum. No, to je asi nahlubší rozbor. Tenhle volant, o němž piješ, to je metafora? Co? Ne, to není metafora, já jen opravdu toužím po volantu. Ale myslím, že jsem zpívala trochu falešně. Možná, Krapítek, ale někdy se píseň rozezní až na místě, jenž nutí k zamyšlení. Nás to většinou popadne, když si najdeme nějakou vodu. Nazírání. Cože? O, ano, já ráda zírám do studny. Já na oceán. Na pajedlo. Bubliny. Takže, vy říkáte, že když budu zírat na vodu. A na významnou vodu. Jo, ovšem, významnou vodu. Že když budu zírat na významnou vodu, tak najednou začnu zčista jasna zpívat o svých snech. Jasně. Jo, tak to těžko, dámy, ale dík. 5 minut, princezny. Za 5 minut začíná další kvízák, která princezna si. No, holky, budeme muset zpátky do šatů. Moc rádi jsme tě poznali, Vanilopko. Doufáme, že najdeš svou píseň. Kevnou je tědápný záj. A pak na to hoď pár hemrů. Aha, co to říkala? My nevíme. My nerozumíme. Je z toho druhého studia. Ah.